Dobré odpoledne, dámy a pánové, sousedé, přátelé. Vítáme vás na představení divadelní hry Obrozenecké frašky Václava Klimenta Klicpery Žižkův meč. Klicpera, výrazná osobnost v dějinách naší dramatické tvorby a ochotnického divadla, napsal tuto hru už v roce 1815, tedy před více než 200 lety. Sám velký vlastenec si v této hře právě střílí z přehnaného vlastenectví a kdyby tu dneska mohl být mezi námi, tak by ho asi nepřekvapilo, že se s tímto nešvarem potkáváme u nás dodnes. Kdy jindy uvést hru o Žižkově meči, než na Den české státnosti, na den svatého Václava. Díky citlivé a důkladné úpravě původního rukopisu z rukou z pera našeho souseda a scénáristy Pavla E. Vrbíka uvidíte, že tato hra má i dneska vám co říci. Nacvičili ji pro vás, nastudovali ochotníci ze zdejšího údolního holinského spolku Dobrá voda. A protože hra není nejkratší, tak jsme se rozhodli uprostřed hry udělat přestávku a během ní vám nabídneme drobné občerstvení. A občerstvení tady bude pro vás i po konci hry a my pevně doufáme, že tady s námi potom ještě alespoň chvíli pobudete. Prosím vás, během hry nefotografujte, protože my nejsme úplní profesionálové a mohlo by nás to rozhodit, vaše blesky. Dámy a pánové, herci jsou už netrpěliví. Začínáme. Celého císařství stříbra hroudu bych za list od Marie dal. Tu jej mám. A přece mi každé slovo tolik trnů do prsou vráží, z kolika písmen spleteno jest. Můj drahý Karle, došla mi včera zpráva, že jsi na 14 dní z Prahy a nedaleko od panství ujce mého. A přece jsem ani písmenka ještě od tebe neobdržela. Piš mi, piš, Karle, nebo sám přijď, a to co nejdřív. Hleď, abys na dobrý způsob přízeň a náchylnost mého ujce získal. Však ale, Karle, nechceš-li zdrtiti naději mou v okamžení prvním, za Čecha se vydati hleď. Bůh ví, čímu který tvůj krajan kdy ublížil. Od té doby nenávidí vás jako protivenství a vádu. Nedli a pospěš jako o závodku své Marii. Pospíší, Marie má. Jméno si bez okolků změním. Vydám se mu třeba i za bratra Libušina. Ale jak se dostanu do zámku? Vždyť jsem tam právě byl, již po 3. dnes. Však služebná kopuleta stojí jak v lese pařez a všechna slova má od ní odskakují, až mne brní pisky. Však nechci tam stojí, v rukách 1000 zámků, já pod střechu Mariinu dostati se musím. Co to? Odkud ta rána? Houvej lidé, kde jste kdo? Co to slyším? Co to slyším? Loupežníci se na někoho počíhali? Lidé, 1000 sáhů po zemi ležím, pomoc! Ha, nešťastný cizinče! Kde anděl byl tvůj strážný? Celý díl světa se nám nevalí, pomozte! Já zajisté pomohu tobě.
Chyťte se mé pravé nohy. Směle o skálu opřete nohu. Vytáhnu vás. Chvála Bohu. Oba jsme v bezpečí. Ach, to byla hrůza. Já jsem celou 1/4 hodinu dolů letěl. Od počátku věku se nikdo nedostal do takové tísně. A proč? To bych také rád věděl. Prosysla. Není možná. No prosysla. A potvora přede mnou poskakoval jak mladý kamsík. Vyšklebuje se, jako by chtěl říct, že mne netrefíš. A to mě ještě jíst dopálilo. Já zamířím, spustím, no a v tom se mi pod nohou utrhne kus drnu a já bez větší opory 90 sáhů do hloubky letím. Kdyby vás, mladý mládenče, nebylo, ležel bych tam ještě a zítra by mě mrtvého našel, můj lid. Jak se vám jen odměním? Až já jednou tak hluboko padnu, vytáhnete mne zas. Kdyby toho pán Bůh brzo dal, padněte ještě hloubš, jdete mě zavolat. Zatím buďme rádi, že jsme tentokrát šťastně vyvázli. Máte domů daleko? Ne, malý kousek. Tedy vás doprovoď Bůh. No jak? Tak mi nechcete odejít? Vždyť ani nevím, kdo je můj vysvoboditel. Člověk, více vám věděti netřeba. Ne, se mnou musíte, ale alespoň na několik dní. Co pak myslíte? Můj ouřad mne nepustí ani na několik hodin. Ale celý svět se musí dozvědět, jaká láska k blížnímu ve vašich prsou hoří. V mém srdci plá celý vezuv všelijaké lásky. Mějte se dobře. Stůjte alespoň na hodinku. Ani na minutu. Vždyť to není ani 300 kroků odsud. Jak? Co není ani 300 kroků? No přeci můj zámek. Váš zámek? No jistě, vždyť jste na mém panství. Co slyším, kdo jste? Mé jméno celé zemi povědomo, což jste nikdy neslyšel o Zachariáši z Humpolce? Z Humpolce? No jistě. Ujec mé... Lidé také praví, že jste ujec jakéhosi děvčete. No ano, to bude Mařenka. Dobrá holka, mé potěšení. Můj slavný pane Zachariáši, na to bych byl do smrti nepomyslel. Před 5 lety jsem již slýchával o vás. A to zajista vše dobré. Pojďte. Teď se od vás neoddělím a kdyby váš zámek ne 300 kroků, ale 300 mil byl odtud vzdálen. Tak jste můj. Však ale prv vám svěřím úmysl svůj. Budete-li potom nechte to až do zámku. Pojďte, ať se lépe poznáme. Kdybych jen věděla, s kým Nána tak dlouho za branou mluvila. Ptát se jí nechci, aby si mé všetečnosti nepovšimla. Ach, nepřijde-li Karel brzy, zvadnu v tom vězení jako květina bez slunce a větru. Ten ošklivý Pohltoňský je můj protivný ženich. A právě po něm jsem svému Karlovi psaní poslala. Dobré jitro, panu Mařenko. Den zasnoubení vašeho s milospanem Pohltoňským se blíží. Jak? Kdo pak ti napovídal, že již brzo umřu? Že umřete, pán Bůh nás zachovej, že vás zasnoubí milospán. Zasnoubili mě tomu bláznu Pohltoňskému, bude ten zasnoubení poslední mého života. A jaj tak vážený pán. Vážit bude několik centnířů, to je pravda. No, břích má řádný, to je pravda. A to se mně u něj nejvíce líbí. Hubení muži jsou nestálí jako třtina, protože mají dušičku malou a tenonkou jako kachník. Jaká ctnost se v nich pak může, jak se patří, rozložit? Slyš, Náno, nerozkázal ti můj ujec, abys na mě dávala pozor? Nikolik, to bych musela lhát. Co je tedy nového, Náno? Nového? Nic. To víte, že do našeho zámku nic nového nesmí. Náš milospán sem ani novou žemličku nepustí. A to je dobře.
staří Čechové, to byli lidé. Měli boty až nad kolena, v nich ostruhy, po boku meč, na hlavě klobouk a tak dále. V našem zámku se také nic neobyčejného nepřihodilo? Neobyčejného, to je takového něco, co se neděje každý den. Ano. Inu... Co? Mluv. Nechtěl někdo cizí do našeho zámku? Chtěl, pano Mařenko, uhodla jste. Ale já jsem mu pověděla, zač je toho loket. Ten si mě bude pamatovat. Kdo pak to byl? Jak vyhlížel? Jak vyhlížel hubeně. A z toho jsem hned usoudila, že v něm nic dobrého nevěří. A jinak? Jinak? No, mladý hladoučký panáček, ač nebyl tak k smíchu oděn jako mnozí panáci nynějšího kroje. Na hlavě dvourohý klobouk jako loď, na nohou blízkavé boty, že bych se v nich zhlédnouti mohla. Na těle bílý kabát s fialovými výložkami. Po boku kort, no věřte mi, kdybych musela hádat. Soudila bych, že je to voják. Můj Karel, od hlavy až k patě. A co od tebe chtěl? Nic, dával mi 3 krejcary. Zač pak ti to dával? Blázínek zadarmo. Chtěl jen, abych ho do zámku pustila, že prý má s milostpánem jednat. Poněvadž ale milostpána doma není, tak jsem ho ve vší zdvořilosti odbyla. A on odešel? Ani se nehnul. Stál tam jen na silnici svou. A zvoní opět. Tak snad alespoň slečna bude doma. Kdo? Já? No, bez pochyby, že myslel vás. No, ale já jsem mu dveře před nosem zavřela. Dobře jsi udělala. Tak se zachází s hosty Zachariáše z Humpolce. Ujec bude mít radost, až mu to řeknu. No, ale milost pána není doma. A neříkala, že se také na mě ptal? Jak vám ale nesmím nikoho pustit. Od kdy pak? No, co mi to milost pán zapověděl? Milospán nemusí ovšem vědět. Že ne? Ten se ovšem dozví. Onehdy šel navštívit vašeho pana ženicha, pana Matyáše Pohotoňského. A omylem mé almaře zanechal své drahé víno. I upiju toho vína nic víc než na 2 prsty. A co myslíte? Sotva se na flašku podíval, hned to poznal. No, kdyby se na mě ještě jednou ten mladý pán ptal, pust ho ke mně. To nemůže být. A kdyby sám papež přišel? Krom pana Matyáše Pohotoňského. Ten ať si klidně venku tvrdne třeba do skonání věku. Ano, ano! Dejš aspoň, aby se mu při honu poštěstilo. Tak se aspoň uprositi dá a pojede se mnou do Kutné Hory. Ach, tam snad uvidím Karla. Jsem jen, vysvoboditeli můj. To je cíl a konec naší pouti. Probůh, můj Karel. Toho mladého pána mi budeš navěky ctít a milovat jako mého dobroditele. Jak, můj drahý ujče? Kdyby jeho nebylo, neměla bys mě již. Já jsem byl v nebezpečenství 300 loket hlubokém. V nebezpečenství, které ani kamzíkům nepřeji. A on mi zachoval život. Probůh, můj dobrý ujče, váš život? Ten byl toliko jako neživot. Kdyby jeho nebylo, byl bych teď jen studená mrtvola. Ještě jednou vítejte mi na zámku Humpolecké, mladý pane. Prosím vás, nevynášejte slečně tak vysoko můj skutek. Fortuně toliko náleží vděk, která mne v pravý čas přivedla k tomu. Ostatně, je-li to, co jsem učinil, odplaty hodno, budiš mi jedinou odměnou, že je mi povoleno pozříti v tvář přepůvabné schovanky vaší. No tak se k němu přeci obrať, Mařenko. Musíte s ní trpělivost. Je trochu stydlivá, víte? Celý týden nikam nepřijde, ale dobré děvče, horlivá Češka. Že nemohu vysvoboditeli ujce mého v tomto okamžiku najít slov. Budíš mi svědectvím, jak hluboce cítím. Co cítím? Přestaň mi s tím pražským kořením kavárenským, řekni. Děkuji vám a je po všem. Děkuji vám, srdečně a vroucně. A nebyla-li, drahý pane z Humpolce, Ano. vaše schovanka někdy v Praze? Ano, byla. Proč? Že se mi tam často vydával. Jakže? A ty, Mařenko? Já jsem pana Sbírken, No, pana... no cos? Já jsem ho také často vídávala. Tak to tu máme. Ha, veď tě novou radost slyším.
Dvojnásobně je mi milo, že mi starý Mařenčin známý tak velké dobrodiní prokázal. No, posaďme se, Mařenko, podej nám židličky. Bůh milý ví, mladý pane, co mne k vám tolik táhne. Já vás již nade všechny krajany své miluji. A má touha jest, abych si vaší přízně zachoval. No dobrá, Mařinko, čím pohostíš? Smím-li prosit vaší přítomnosti, drahý pane Zumpolce? Vy rád mluvíte, já rád poslouchám. Inu dobrá. Když jsem byl ve vašem věku, poslal mě otec do Vratislavy. Žračtí být také Čech, to se rozumí. Ano, jsem. Čech jsem. Nebesa, teď nám přízeň zachovejte. Rozený Čech. No, kdo je Čech, je také rozený Čech, to dá rozum. Ne vždycky. I Japončíka jsem viděl za našince se vydávat. Lidé to naštěstí prokoukli a domů ho přes moře na jeho ostrově jak okamůru hnali. No, ale mně se dnes nemohlo nic lepšího stát, než že mě Čech v životě zachovat je ráčil. Češi mají velkomyslnost v krvi. Kde chtějí nebesa dobré sklízeti, tam nechají Čecha rozsévati. A jak se vlastně jmenujete, mladý pane? Jaké je mé jméno, se bez pochyby ptáte? To dá rozum. Jméno nebo příjmení? Obě. Karel se jmenuji. Učerte, což mě žádné české jméno nenapadne. Ajaj, mladý pane, snad nejste bez jména, jak holuby moji. Co pak je vám, pane z Jasanovic, že jste tak roztržitý? Jak? Z Jasanovic? Cože? Kdo mne volá? Co se stalo? Na vaše jméno jsem se ptal. Ach tak, odpusťte, zabral jsem se do myšlenek. Karel z Jasanovic se jmenuji. Z Jasanovic nad Jizerou? Nad Jizerou, ano. Je-li možná. A jak pak váš otec je ještě živ? No chvála Bohu, živ a zdrav. I převýborně. Na vašem zámku jsem často pobýval. Všiml jste si toho topolu pod zahradou? 100krát. Je již silný a nesmírně vysoký. Vysoký? To není možná. Proč? No protože již před 20 lety byl ten topol sedřelý a suchý. To bych si spíš pomyslel, že zase já jednou budu mlát, než že se ten sedřelý topol bude zelenat. A jak pak hodiny na vaší věži? Jdou-li opět? To jsem mu pomohla do pěkné šlamastiky. Jdou na minutu. Náš lid se tomu nesmírně diví. Mají prý být 800 let staré. 800 let staré? Není možná. Proč? Protože před 15 lety schořela věž s hodinami. No, stará věž a staré hodiny sní. Leda O to. těch také mluvím. Leda to. No a tenkrát, co schořela věž i s naším zámkem, Jak? Váš zámek, že by schořel? Kdy pak? no tenkrát, když hořela věž s hodinami. Ahle, vždyť jsem byl přitom a oheň k zámku ani nepřišel. Vy jste dozajista již dávno nebyl v Jasanovicích. Velmi dávno. Inu, mladá paměť ráda zapomíná. A jak pak pan otec? Vzpomínali si někdy na naše skutky našeho pacholectví? Skoro denně o tom mluví. Vy jste měl být i obzvláště liška podšitá. No tak. Inu, toho, dokud je krev mladá, žádné starosti. Za to dnes je mi málo kdy do žertu. Ale co pak, tenkrát svět byl jiný. Za to ty dnešní mravy. Za to vy ale nemůžete. Vy jste do nich už vyrostl. Bohužel, když mi někdo vypravuje, jak kvetlo starým Čechům štěstí 365 dní v roce, zaživa bych se mezi ně zahrabati dal. O mladý pane z Jasanovic, kolikrát já jsem již nad tím zaplakal. Já, když toto prorokoval, bránil se tomu a nezabránil. Chraňte se západu, říkával jsem krajanům svým. Zavonili vám jednou, co za Rejnem vykvetlo. Pohřbena bude národnost vaše. Kroj, způsoby, mravy a řeč dělají národ národem. Když jsem byl naposledy v Praze, padl mi tam do oka na jednom domě překrásný nápis. Čtu, písmenko po písmenku, i brýle si nasadím a nerozumím ničemu. I co pak to má být? Tam se řečtiny, která šla kolem, no považte, tureckém šátku, jak nějaká musulmanka ustrojená. Ona se podívá, znovu čte, já znovu ničemu nerozumím. A jak bych také mohl, nápis byl francouzský. Lauter cizák se nám v matičce naší roztahuje.
List došel, milost pane. Rozpečeť to, Mařenko. Pan Pohltonský je na honě a hodlá k nám dorazit o polednách. No výborně, ať přijde. Nastávající mojí Mařenky, pane z Jasanovic. No, Polák, ale jako by v českém háji vyrostl. Ještě o něco tlustší než já. No, Mařenko, hejbej sebou, běž do kuchyně a připrav svému nastávajícímu něco pro chuť. 2 záhony jedu. A ty, Náno, vynes ze sklepa lahev žernoseckého. Ale ne, aby si asi načala. Ne, žernosecké ne. Mám svou čest. Stane-li se tak někdy teda prozajista umoku cizozemského, protože vím, jak je nenávidíte. No, však nám cizinci ještě mohou posílat víno. My se s nimi také poctivě dělíme o vše, co nám Mělnický pahorek dává. A vy se již, jak pozorují, drahý pane z Humpolce, s nynějším světem do smrti nesmíříte? Ne, nikdy. A kdyby sám Žižka z robu stal a chtěl mě s ním smířit. Dobře, že mi to napadá. Co soudíte o Žižkovi, mladý pane? O Žižkovi? Že byl muž vážný a smělý. Jen smělý? No, rekovnost nebyla rekovnější, než byl on. A po tomhle Žižkovi jsem měl na zámku památku. Můj zámek byl o 50 000 prodejnější, když ta v něm byla. A jaká památka? No, jeho vojenská rukavice. A jak jste o ní přišel? Bídně. Hrozně bídně. Měl jsem na zámku myslivce. Němce. Byla doba, kde jsem tyto sousedy naše jak bratry miloval. Neboť nás ruka nejvyššího již dávno spřátelila. Byl u mě 9 let. Znal tu každičký kout, byl tu prakticky druhým pánem. Jednou jsem odjel do Prahy a zdržel se tam několik neděl. Barnabáš, tak se ten můj myslivec jmenoval. Sedal z dlouhé chvíle do stavění holubníku. Když dospěl k dvířkům, nevěděl, čím je zavřít. Vypadla tomu nešťastníkovi do oka Žižkova rukavice. Ten ji vzal, rozlámal a nadělal z ní panty k holubníku. Když jsem to viděl, musel jsem ji klidit z domu. A od té doby mi žádný z jeho krajanů na oči nesmí. Tak to je tedy ta příčina nenávisti? To musí být ovšem člověku líto. Líto? Jen líto? Ha, já se divím, že s takovou bolestí vůbec dokážu žít. No, není divu na téhle samotě, která vás zármutek musí ještě umocňovat. Proč tedy neodejdete do Prahy, kde by vás ruch města alespoň trochu rozptýlil? Ale co bych tam dělal? Klaň se tam na potkání, jak žid, měj kapsy plné slov, jak kraslic malovaných a mívej tam ruku kde jaké fifleně. Proto do Prahy jezdit nemusím. Čert mi tu radu dal, že jsem jí celých 5 let v Praze nechal. Věřil byste tomu, mladý pane z Jasanovic, že už mě ani pořádně nezná? A odvážila se mi dokonce svěřit s tím, že miluje nějakého Němce. No a proč pak ne? Slečna je dospělá pana. A co pak se láska na to ptá, pod jakou střechu jí posílá láda? Milkovo žezlo panuje od východu k západu a odpoledne až k půlnoci. Tak, to bych jí raději do kláštera zvadnou dal, než abych jí Němci zapřislíbil. A nemějte mi to za zlé, drahý pane z Humpolce, že se tak všetečně ptám. Jaké vlastnosti by měl mít muž, kterému byste svoji schovanku svěřil? No, předně musí svou vlast víc než sebe sama milovat. A musí být také vysoce urozený a bohatý? Bohatý? Nač bohatý. Já mám velké panství a krom tady Mařeny nikdo dělit nebude. Jak mě podla ta dobrota jeho. O, kterak vám závidím velikomyslnost vaši. Kdo tak činí, kdo tak smýšlí, aby 2 mladé lidi učinil šťastné? Já jsem sice až po dnešní den na stav manželství nepomyslel, ale kdybych měl vaši přízeň a slečninu milost, na kolenou bych vás prosil, abyste mne za syna přijal. Nebesa, A právě budíš si nám, tak mladé, krásné dívky mi přenechal. nebesa, budíš nám milostiva. Pane Karle, co je to? Vy byste se smiloval nad naší Mařenkou? Já bych za ní drahé kovy našeho císařství dal. Mařenko, slyšela jsi? A co ty? Ano, ano, můj ujce. Ale no pust mě, pust děvče. No chce-li ti tady mladý pan z Jasanovic, já vás požehnám ještě dnes. Díky, Nekonečné díky. No, sice jsem tě
když starému příteli přislíbil, ale no, čtvrtina vašeho dnešního přátelství převáží 9 těch pohltoňských. O můj bože, já to dele nevydržím. Však i kdybyste mne tou samou rukou odmrštit měl, musím se vám přiznat se vším. Milost, ujče, odpuste nám. Kýhovíra, co se stalo? Milost pane. No co je, co se ti stalo? No, snad ani nejsem hodna to vysloviti, ale jeden český kníže se na vás ptá. Kdože, no, to není možná. Jak? No, kníže a osobně. A jak se jmenuje? No to nevím. Má hrozně dlouhý jméno, spleteno asi ze 3 měst a 9 vesnic. Ale kníže to je. Má prý s vámi cosi na vyjednávání, na čem záleží celé říše blaho. Blaho celého císařství? No hned mu jdi otevřít. Počkej, Náno, ale předtím mi přines ten modrý kabátec s výložkami a takovou tu, jo, čičarou. Jo, hned to bude, hned. A vy, můj milý synu, podejděte s Mařenkou do vedlejší místnosti. Tam můžete ještě dobře slyšet. Jak poroučíte? Jak tohle skončí, Marie má? Co to jen může být? Žíly ve mně hrají, jak ve větru na stromě listy. Vzpomněli si na Zachariášovu cenu počínajíce chápat, že mě již dávno měli k vládě povolat. Dělej, Náno, šup. A prosím tebe, hop, a utíkej otevřít bránu. Dobře, že tu budu mít přítele Pohltoňského na oběd. Drží-li se kníže, zkrátí mu chvíli. Byl vojákem, 7letou válku zná nazpaměť. Aha. Jenom, že ho slyším. To se pozná. Knížecí krok. Oslaven buď tento den, oslaven buď můj zámek na věčné časy. Co Humpolec stojí, nestala se našemu rodu taková čest. K službám. Račte jen být takové dobroty, milost pane. A povězte mi, čím dřív, tím líp. Kde je můj pán? Vaší knížecí jasnosti, pán? Neračte se zlobit, ale má služebná už mi vyjevila osobu vaší jasnosti. Co vám pověděla? No, že jste kníže vznešený, že... Ach tak, mezi mnou a knížetem je taková mezera jako mezi orlem a slepicí. Jak vznešený to žert. Žádný žert. Vaše služebná mne nejprve nechtěla do zámku pustit, proto jsem se jí za knížete vydal. Cože? Toť vše, jen mi honem povězte. Člověče, tak vy nejste kníže? No, ani kníže, leč počestný sloužící mého mladého pána. Prach a broky, jakého pána? Pana Karla z Birkensteinu. Vše všudy víru. Já mu zpřerážím ruce a nohy a dám ho vyhodit ze zámku ven? Ne, proč? No, já ho poženu svinským krokem, jestli se mě ještě jednou zeptá proč. Já si obléknu svůj nejskvostnější kabátec, abych přivítal knížete. No a místo knížete mi přijde takovýhle otrapa. Chlape, klid se z mého domu, před tě zastřelím. Hned půjdu. Jen mi povězte, kde je můj pán Karel z Birkensteinu? To neznám, ať se klidně v pekle horoucím. A teď se kliď. Dobře, já půjdu, ale neštěstí, které z toho vzejde, zodpovídáte vy. Jaké neštěstí, co to blábolíš za nesmysly? Celému císařství to zkázou hrozí. Cože? Kdo je tvůj pán? Kovkopecký důstojník na horách Kutných. A ten, že vládne celému císařství? No tomu se člověk musí zasmát i v té největší zlosti. Nevládne. Ale co je to císařství? Veliká mašina, v které, má-li dobře jíti, mnoho tisíce rozmanitých koleček se pohybovat musí. Jsou hodiny, jsou varhany a nemalý nástroj v nich jest mého pána ouřad. Zarazí-li si jen jediné kolečko, posorávají celé hodiny. Takovýhleho blázna jsem jak tě živ neviděl. Přirovnávat císařství k polámaným varhanům. Chlape, klid se mi z očí. Hej, mladý pane Zasanovič, pojďte sem. Co to? Můj Jan? Jak? Hle, můj pán, pro boha vás prosím, jemnost pane, navraťte se bez meškání domů. Přišlo asi 7 psaní na jednou a jeden psal mi nechce odejít bez odpovědi. Jího víra, člověče, jakže se to jmenuje tvůj pán?
Karel z Birkensteinu, pane. Po všech 7 let, co u něj sloužím. Proklatě, tohle se mi zrovna hodilo. Karle, jak se z toho vypletem? Co tomu říkáte, mladý pane? Že... Kdo je ten člověk? Já ho neznám. Jak? Do vašeho sloužícího se vydává. Já jsem ho jak živ neviděl. Cože? Jakže? To je mi hezká novina. A kdo jsem, jemnost, pane? Nejsem-li váš sloužící? Mezek, který svou hloupostí a krátkozrakostí neví, kde stojí a co mluví. Ujče můj, a není to ten kníže, o kterém Nána mluvila? No ano, za knížete se vprvu vydával, to ano. A takovému člověku byste věřil? Jednou zalhal, proč ne na podruhé? Vždyť máme důkaz jasný. Pán z Jasanovic by ho přec musel znat, kdyby to byl slouha jeho. Kdybych jen věděl, co za tímhle vězí. Člověče, vy je vpravdu. Si tě dám schodit hloubš, než jsem dnes letěl já. I což nám pán Bůh dnes všem rozum pomátl, no kníže nejsem. Služebník jsem. A není-li toto můj pán, musím být někdo jiný. Musím tomu hned přijít na klon. Ha, toho podvodníka zde zadržím. A jen škoda, že císař náš pán zrušil právo outrpné. Jinak bych ho dal natáhnout na skřípec, aby pravdu vyjevil. Náno, neotvírej mu! Pane Zumpolce, nedělejte ničeho. Jest to můj sloužící. Co to pravíte, pane Karle? No, co jsem již před hodinou na jazyku měl, musí nyní na světlo boží. Vězte, že se jmenuji sice Karel, ale nikoliv z Jasanovic, nýbrž z Birkensteinu a jsem Němec. Jakže? K lsti jsem se z lásky uchýlil, avšak setrvati v ní by bylo podlé. Pravdu nyní musíte znát, a sic z rtů mých. 9 000 vírů? Tak proto mladý pan z Jasanovic o Jasanovicích nic nevěděl. To proto se musel Topol zelenat, který byl již před 20 lety zetlelý a suchý. To proto se museli hodiny schořet na prach. To proto musel zámek až na sklepy vyhořet, kterému zub 500 let neublížil. A jakáže jsem liška počítá, že vám otec vyprávěl? Důkaz je to jen, že velžík zběhlý nejsem. Malého podvodníka jsem vyhodit chtěl a velkého jsem si tady zavřel. Ha! O, ujče můj, buďte nám milostiv. Úmyslně a úskočně jste se vkradl do mého zámku. Házel jste osidlo na osidlo, klam na klam, abych vám loupež, na kterou jste si políčil, sám do náruče vhodil. Probůh, pane Zumpolce, takovým urážkám nepopouštějte uzdu, já je nesmím poslouchat. Nebezpečenství jste mě z rukou vytrhl jak vlk beránka jinému vlku. A to jenom proto, aby ho v zápětí zadávil sám. Zapřísahám vás, pane Zumpolce, nenechte se unést hněvem. Až vás přejde hněv, vysvětlím vám v klidu celou patálii hned. Kdy? Odpusťte, ujče, oklamali vás, sám jste mu k tomu prapodivně ruku vedl. Pryč ode mě, štěrko! V celém domě nemám než 4 osoby. A těmli nevěřit musím, pak tebe první vezmu a postavím tě tam, kde jsem tě před 15 lety vyzvedl. O neštěstí, jak podezřele roucho hodil na nás. Nenapravíš-li, hlupáku, ještě dnes svou chybu, zaživa tě zakopati dám. Co tě to napadlo? Za knížete se vydávat. Nouze a horlivost ve vaší službě mne k tomu přivedla. V dnešní době se kdekdo vydává za někoho, kým není. Pomatenci za vlastence a zbaběrci za mírotvorce. Boháči záchránce starých na důchodku. Jsi mezek a přemýšlíš o věcech, po kterých ti nic není. Jen hezky zvolna, můj pane. Smím-li prosit. Byl jste velmi žádostiv poznat milost slečny Ujce. Ale toho já už přeci dobře znám. Je to muž dobrý a počestný, byti prchlivý a přísný. A dětinský. Nechci vám dát slečnu, protože nejste rodilý Čech. A kdo pak ti to napovídal? No vy sám jste mi to řekl z Marijina listu. Kdybych já měl dceru, já bych vám jí dal, i kdybych ji na půlnočním moři splodil.
Poděkoval bych ti za kus ledu. Zkrátka a dobře, kdybys nebyl blb, mohl jsem již být s Marií zasnouben. Kdybych jen věděl, kde se Němci přemílejí v Čechy. Ale to jak z horka udělat zimu. Sprosťáku, myslíš, že bych za lásku celého světa opustil svou národnost nebo víru? Byl bych potom hoden, aby mne nosila země? A proč pak ne? Čí chleba jíš, toho píseň zpívej. Kde se člověku dobře vede, tam je jeho vlast. Nevíš-li nic lepšího, zmiz ke všem čertům. Pomalu, můj pane. Jednu důležitou věc vám musím nejprve sdělit. A co je to za tak důležitou věc? Za prvé, ten starý tlusťoch není tak bohatý, jak se vypíná. Jak to víš? No, celé jeho panství je jen několik luk a polí, kousek lesa a pár hrbatých skal. Mluv dál. Ta odulá nána je celé jeho služebnictvo. A co já s tím? Mnoho. Já si totiž myslím, že chudý ujec nebude tak zatvrzelý jako bohatý. Hodláte-li ho přelstít, tak chudého přelstíte s nás, nežli bohatého. Proto také, co svět světem stojí, bylo vždycky více chudých, nežli bohatých. Já bych nejraději celý svět zahladil. Až na Marii. A na mne, jinak byste si musel sám posluhovat. A ten vykrmený Polák musí padnout ještě dnes. Kordem ho napíchnu, jako sele na rožeň. A Marii unesu ještě dnes v noci. Ale pane, jaká je to pošetilost unášet někoho v dnešní době. Toto není 13. nebo 14. století. Utekl tenkrát trtí se slečnou, jen ji za kam schoval a do smrti žádný nenašel. Ale dnes odveďte slečnu kam chcete. Přece je Ruka Zákonovič mucha. Dám vám lepší radu. Toho poholtoňského ženicha zapte co nejdřív. Ať nemáte aspoň z jedné strany překážky. A potom svolíte všechny kovkopy z vaší kumpánie a začněte Zachariášovi skály jednu po druhé rozkopávat. Jako byste po rudě pídil. Proč to? Což pak jste si nevšiml? On má ty skály za okrasu svého panství, než by tedy strpěl, aby mu je někdo rozkopal. Ty studna nešlechetnosti plná, modré krve nehodná. Ach, houvej, příteli Zachariáši, den soudný, židličku. Co se vám stalo, Přijďte příteli? mi, židličku. Vždyť jste celý bez ducha. Jak mám mít ducha, když mi v žilách stydne krev? Ale jak pak ublížil vám někdo? Osud jako loupežník vyvalil se na mne. Příteli Zachariáši, to je rána. V 7leté válce jsem viděl plné řeky krve, ale tohle, takovou vraždu, nikdo neviděl od dob Kaina a Ábela. Jak vražda kde? No hrozná, na vašich lukách. Příteli, vy jste ale k nevystání. Tak loupežníci se na někoho počíhali? Ale nikoliv. To mi do smrti nikdo neuvěří. Je to dlouhé. Kdybych já měl svůj dnešní neštěstí vyprávět, strávil bych s tím rok. Jak, příteli Zachariáši, snad vám selhalo, když jste na jelena mířil? Ale Matyáši, jak to bylo s tou vraždou? Oběsil se někdo, nebo zastřelil se někdo na mých lukách? Ale ne, nad tím bych si ani nepovzdechl. Ale taková smrt a tak dobrá duše, no já to nepřečkám. Já si zoufám. To já také, nevyklopíte-li to hned. No, slyšte tedy. Hned za raní rosy vyjdu si s Kartušem. No, S Kartušem. no co? No a mého Kartuše už není. A co pak se stalo? Ale já to předvídal. Už včera slunce zacházelo jako krev červené. Poslyšte, příteli Zachariáši, nemáte tu někde sklenku vína? Já žízním jak velbloud. Ano, lahev vína červené. A vy se u všech všudy, Matyáši, vraťte k té vraždě. Tak tedy, šel jsem s Kartušem. Ale ta vražda. A to chladí.
Povězte příteli Zachariáši, nebylo by k tomu ještě něco na zakousnutí. Ano, ať Mařenka přinese toho studeného kapouna. Jak pak se máma, bohabojná nevěsta, příteli Zachariáši, zavolejte jí pak na chvilku, ať se potěší. Můj chramostejlek. Není s ní dnes nic, Matyáši, nějaká mrzutá. Jak? Věřím rád. To na člověka občas dolehne. Tomu rozumím. Jednou v 7leté válce naše vojsko se právě chystalo k útoku. Vy jste tedy šel. Za vámi váš Kartuš. Ne. Kartuš šel napřed a já za ním. No a v tom vám ho někdo zabil. Někdo? Já sám ho zabil. Vy sám? Proč, Matyáši? Ale kéž by mě byly prsty upadly jako zralé hrušky ze stromu, než jsem poznal střelný prach. A nedívejte se na mne tak přísně, příteli Zachariáši. Sám jsem zdrcen dost. Osudu zlořečte se mnou, příteli drahý. No, mohlo být tak 10 hodin a já stojím pod dubem. A v tom slyším nad lesem křídel zvuk těžký jako snop. Dozajista kohout z mé bažantnice. Nikoliv. Čáp to byl. Čáp? Rovnou cestou od někud z Ameriky, jako kdyby odtamtud někdy něco dobrého dorazit ti ráčilo. A to máš pravdu. A čtverácký nápad neuchvátil. Jak, Matyáši, pravím sám sobě. Co kdyby z toho čápa skolil a přinesl Mařence? Jako... Rozumíte tomu žertu, příteli Zachariáši? Čápa Mařence. Ona se začervená a přítel Zachariáš praskne smíchy. V rozverné mysli zamířím a v tom schodí vítr z dubu jak větev jako moje ruka. Spadne mi na ručnici, právě když spouštím, rána praskne. A komu vyrostl tak výmluvný jazyk, aby vypověděl můj bolest. Přede mnou se v horké krvi válí můj Kartuš. Tak, to je divná věc. Co tomu říkáte, příteli Zachariáši? No, to tě, příteli Matyáši, že se nám dnes skoro stejné příhody staly. Pouze toliko s tím rozdílem, že tady to jen Kartuš svým životem zaplatil. Onde jsem se ale já 300 loket pod zemí válel. Já jsem nebyl odbran pekelných dál než tu příkladu od vás. Jak, příteli Zachariáši? No, ale teď něco důležitějšího. Ještě mi to potom při obědě připomenete. Ale chcete-li si přeci jen mou Mařenku vzít, pak se k tomu mějte. Nebudu a nemůžu vám jí dále hlídat. No ale dneska skonal můj Kartuš. Přece se nebudu několik dní po jeho smrti ženit. Já bych to ale, Matyáši, rád viděl. No ale čekala-li tak dlouho, no tak ještě několik měsíců počká, ne? Já bych proti tomu nic neměl. Ale měl jsem dnes na zámku hosty. Mladé, ohnivé lidi. A ti neradi čekají. Milost, pane, venku stojí nějaký cizí člověk a chce s vámi mluvit. No, nám to sem čerti nesou. Snad není spoza hranic království našeho. Od cizáků nám nikdy nic dobrého nepřišlo. Tedy až na naše slovanské bratry, že, pane Matyáši? Tak. Ano, kdo je to? No to nevím. Vyzáblý jako chrt a papíru sebou několik centnířů nese. No, a na jméno ses neptala? Má sice kopu loket dlouhé jméno a naschvál jsem si je pamatovala. No? Bohuslav Suchopír Pivotl Kládoň. Ládoň? Ládoň. Neznáte vy nějakého Ládoně, příteli Matyáši? A není-li to ten malínský učitel? Puzdo sem. Ano. Bez pochyby nějaká žebrota. Ale já se tomu, Matyáši, nedivím. Dnes se ještě málo na učitelský cech dbá, kde jaká vrchnost svěří takový úřad člověku, který neumí než na housle vrzat. A to je chyba. A druhé se dopouštějí rodiče sami, že do školy děti posílají, když ještě ani hlava pořádně nevyrostla. Čechové, nech pod střechou vaší mír zkvétá, nade zlato dražší. Neb tam, kde rozbroj straší, tam je hříchu plných 10 flaší.
Příteli Zachariáši, nemluví ten člověk ve verších? Prosím vás, učitelský nebo kdo jste? Přestaňte si lámat hlavu a mluvte k nám řečí nevázanou. Co máte za žádost? Žádost? Nikdy jsem žádné žádosti neměl. Básníci musí být bez žádosti, jako hrdličky bez šůče. Tedy veršotepec jste? Houvej. Čím vám tedy lze posloužit? Laskavým potvrzením, že jste muž, kteréhož hledám. Veliký toť vlastenec slovem Zachariáš z Humpolce. No to jsem. A kdo jste vy? Jmenuji se Bohuslav Suchomí Libozvuk Ládoň. Můj obchod je básnický. Prošel jsem zemí českou, jak druhý Diogenes. Bez krejcaru v kapse. Strašlivé příběhy, ukrutné loupeže, krvavé vraždy jsem po stráních českého Parnasu sbíral a do veršů skládal jako zlato a klenoty drahé. Můj rým zvoní jak rysí stříbro, mé daktily skáčou po třech a papa, jako taneční mistr. A můj sloh je plný ráznosti. Ale řekněte, příteli, proč vám tak truchlivě bída z očí kouká? Vždyť není tolik osvícených mužů v království našem. Bída? Kdo vám napovídal, že bídný jsem, že mě navštěvuje chudoba, hlad a žízeň? To je pravda, ale což si toho moudrý muž všímá? Já od forty nesmrtelnosti nejsem dalek. A vězte, že jsem básník nejpřednější v celém království české. A směl bych se na tu vaši práci podívat? Jistě, podívat a přečíst. Podívat. Člověče, mnoho let jste to psal? A kolik je to knih? 650 arků. 650. A poslyšte, vy, příteli básníku, ukrutná příhoda mi dnes odňala věrného Kartuše. Nechtěl byste nějaký truchlospěv na jeho smrt zveršovat? Ale nejdříve musím vědět, kdo byl váš Kartuš. Byli měšťan, byli pocházeli z vašeho rodu, či nižšího. Byli měšťan, či voják. Byl byli to pes, učení, nebo... byl to můj pes Kartuš. Pes? Ale jaký pes? Raději bych o celou čelátku přišel, než o toho psa. A co pak všechno uměl? Stojili za to, abych do lirických oblak vzlétl. No, neuměl nic jiného, než donášeti zvěř, ale věrný byl jako stín. A jako zvěř vám donášel? Živou nebo mrtvou? No, mrtvou, to se rozumí. Mrtvou. To bude hubený svět. A běhali také do rybníka pro ptactvo, anebo do křoví. Do rybníka, do bahna, do roští, no kam kdo chtěl. To je alespoň nebezpečenství života přítomno. Staň se tedy. Zítra touto dobou vám zapije légii na hrobce Kartušově. Opravdu, příteli Zachariáši, radujte se se mnou. Můj milý Kartuši, aspoň po smrti odměním se tobě. Pane básníku, já bych pro vás také měl práci. Možno-li vám dlouho zdržeti se na mém zámku? Mluvte, žádejte, básníku, lze všechno. No, Polívka je na stole. přijměte za vděk málem, pane básníku. Co mé strašlivé příhody se týče, ta se stala nedaleko odsud. Pak vás povědi k němu zavedu. A já budu přitom. Kartuš. Kde vezmu na Kartuše rým? A nad sluhu věrnější Kartuš byl pes, takže by prokachnu do pekla vlez. Ale nechte Kartuše odpočívat. A pojďte ke stolu. Pak vás zavedu k té propasti, do které jsem dnes málem sletěl. Do propasti jste sletěl? No jistě, 300 loket hluboké. Pojďte jen, pojďte. Já zvídám strašlivé, neslíchané věci. Také zlapěji, jako slávík v kleci.
Přestávka. 20 minut. Najednou outlí a požloutlý sisel k nemalé radosti za nožku visel. Za nožku visel. Myslivec pálí na ní. Ha, není to snad ten básník? Hroucí. Snad by mohl mému pánu Marii přiloudit. Takový hubený básník má kolikrát víc rozumu než 100 zamilovaných. Najednou outlí a Kam kráčíte, příteli? pozloutlíš si. Příteli? Přítelkyň, mám 10 na každém prstě. Přítele žádného. Tihle básníci jsou tak nezdvořilí. Čtenáři milí. Nemáte-li čtenáři. naspěch, posečkejte a porozprávíme. Kdo jste? Služebník mého nešťastného pána. A kdo je váš pán? Karel z Birkensteinu. No a co já s tím? Proč je nešťastný? To vám rád vysvětlím. Slyšeli jste již o Zachariášově schovance? Mařence? Co má jméno tak nepoetická kolovecká bota? Slyšel. Rázná to děva. Ho naposluhovati mým můzám. Tak, a tuto děvu miluje můj pán víc než vy své verše. Ona jeho také. A přece nemohou být svoji. A proč? Pán mi co zpovídal o Žižkově rukavici. Kvůli takové hlouposti, leč vznikl z toho zapeklitý příběh. Příběh? A dala by se z ní činohra udělat? Zcela jistě, i s 2 pokračováními. Vypravujte tedy. Ano, rád. A snad pak mému pánu kruce Mařenčině dopomůžete. A jak? Mohli mu se Mařenku přibásnit? Básníkům je přeci všechno možno. Snad tedy můžete i mého pána smířit s Mařenčiným ujcem. No bych tě viděl já. A co si vlastně udělali? Pomyslete, Zachariáš z Humpolce je velkým obdivovatelem neboštíka Žižka. A plným právem Žižka! To je takový héros, že přijde na každé oko 9 skácených bojů. Vždy byl slepý. A já o něm samotném 12 archů popsal. A proto na mého mecenáše váš pan zanevřel? Chraň Bůh, ale v rodě Zachariášově se po Žižkovi nacházela železná rukavice. Ha! To musím vidět! Zadržte! Nacházela se, povídám. No až nenachází? Takový ostatek by snad ani žádný potulný Mussulman nezneuctil. Inu i na ní přišel jednou čas. A jak? Pověz mi. Již bylo všechno na svatbu připraveno. A když jsme všichni jeli na panství mého pána, přiřítil se za námi Zachariášův Sony a polmrtví nám vylíčil, která kloupežníci v noci přepadli zámek a kromě mnoha tisíc ve zlatě i stříbře i Žižkovu rukavici odnesli sebou. Ubohý Zachariáši! Jak tě zpráva ta zdrčit tě musela? Ba, nás obešel mráz, no hruza byla dívěti se na ní. My si zprvu mysleli, že ho tak bodla ztráta peněz a můj pán mu chtěl okamžitě všechno vynahradit. Ale ne, on toliko po rukavici plakal. Skrze 3 století skvěla se tato okrasa na našem zámku. Zařval hlasem strašlivým. Jako svého života šetřili předkové moji a já mám s takovou vinou do hrobky svých otců vejít. Ha! V tom se obořil na mého pána. Vy jste tím vinen. Kdybych vás nenásledoval, byl bych ten klen do poslední krůpě krve hajil a svatě zachoval. Kam jdete? Vraťte se zpět. Můj zámek je v smutku. Nám nepřísluší plesat. Pusťte se místo toho za tou loupežnickou lůzou, neboť vám přísám na ostatky svých předků, že dokud mi Žižkovu rukavici naspět nepřinesete, nebude vaše mé schovanky ruka. Dobře, výborně. A váš pán? Ach, to bych musel mít vaše všemohoucí pero, abych vám všechna nebezpečenství jeho vypsal. Vyptávali jsme se všude možně. Projeli lesy království našeho křížem krážem. No, rukavic jsme potkali na tisíce, ale nikdy Žižkovu. Slyšeli jsme vypravovat o jednom spolku loupežnickém na tureckých hranicích
A srdnatě jsme se za nimi vydali. 1,5 léta jsme se s nimi po lesích hodnili. Konečně je vzali sami 2 a vydali právu. Ale ani tam jsme nedošli k Pomalu zaražte. Říkáte na turecký hranici? Ano, u Krakova. Krakov je přes Polsku. Znať u Bělohradu. Ano, u Bělohradu, ale ne Zajčínem. Bělohradu. A 1,5 léta jste honili? 1,5 a několik měsíců. A sami 2? Sami 2. Krom jednou, můj pán ležel asi 3/4 léta ve Vídni nemocen. To jsem je honil sám a sám. A to bude činohra. Diváci a posluchači ani hubu nezavřou. Vyprojte dále. Ano, kde jsem to skončil? No tam přece to jako tam. Ano, ale ani tam jsme nedošli cíle. Konečně jsme usoudili, že nikoli loupežníci, jak vypravoval Stolný, ale Žižka sám si se svým rekovným sborem přišel pro rukavici slavnou. No to je zde celé nadmíru divná. A Zachariáš? Je neústupný. Můj pán prolil již víc slzí než celé pokolení ženské. Od matičky Evy až na Mařenku. Ale nadarmo. Ani na zámek nesmí. Buď s rukavicí, anebo nikdy. Pan Zachariáš dobře činí. Ale nemoudře. Rukavice je ta tam a malý Žižka, ten jí nevrátí. Nebylo by tedy možné, aby se konečně ti 2 usmířili? Ach, můj pán se utrápí. Kdyby se vám to povedlo, dát je opět dohromady. A jak? To je těžká věc. Takovou ztrátu mu váš pán nenahradí ani kdyby mu knížectví obsal. Bohatstvím zajisté ne, ale jinou drahou památkou. Leč by pocházela také od Žižky. Ano, jistě, přímo od Žižky. A jak? No, nečetl jste nikdy o pohanském rytíři, který prošel všech 5 dílů světa, aniž by ho kdokoliv přemohl v souboji? Nikdy. Cože, o něm jste neslyšel? Tak tedy, ten hromotluk přitáhli i do Čech. A přemohli skoro veškeré rytířstvo. Nakonec vyzval i samého Žižku. Ten ho prvním máchnutím napíchl na meč a nosil napíchnutého ještě 2 měsíce po vlasti na ukázku. A polámuzy. To se k mým uším nikdy nedoneslo. Hrdinská báseň. Z toho bude 640 archů dlouhá zpěvu jak Orlando Furioso. Tak, a ten samý meč, Žižkův, je na pánově zámku. Jak ten? A chce jej Zachariášovi za náhradu dát. No a Zachariáš ho nechce? To nevíme. Vy jste se mu nezmínili? No my k němu nesmíme. No tak prostřednictvím někoho jiného. On s žádným nemluví. Psaním, tak tedy psaním. Psaní od nás žádných nepřijímá. Nešťastné nedorozumění. Běž, přiveď pána, sežení Žižku v meč a ještě ten týden musí být svoji. A já budu chystat svatební píseň. Proč pak pán mu neposílá více básníků na svět? Ale je ne. Co z toho teď vzejde? No, meč se mu slíbil, meč mu musím přinést. A kdo ví, zdali je Zachariáš také tak slepý a nechá se tak snadno ošálit? A kde navíc ten zpropadený meč mám teď vzít? A což by nebyla u Žida kousek rezevé oceli k sehnání? A nebude-li ani to účinkovat, dám mu rozhrabávat skály, ať tomu pán chce nebo nechce. Jího čerta, to je Marin ženich. Pane Pohotoňský, buďte tak dobrý a posečkejte chvilku. Nemohu, příteli, za básníkem spěchám. Buďte tu a poslouchejte mne. Hrozí vám veliké nebezpečenstvo. Jak? Co to pravíte? Zbláznil jste se, jaké nebezpečí tady? Hned se dozvíte. Je pravda, že si chcete vzít Marii, Zachariášovu schovanku? Mařenku, Jinu, já bych rád. A víte, zdali i ona vás má ráda? No, nevím, ale ještě dneska se jí na to zeptám. Já vám ušetřím námahu a povím vám to hned. Nenávidí vás, proklíná vás. Proklíná? A proč? Vždyť jsem jí jak živ neublížil. Až ji odstěhujete na svůj zámek, chce vás druhý nebo třetí den otrávit. Jak?
Otrávit? Příteli, je to pravda, otrávit nechce. A snad dokonce jedem. No a kdybyste to snad zázrakem bez újmy přežil, chce vám její milovník, mladý, čertem posedlý muž, hlavu useknout. Pomoz mě Bůh, otrávit a pak useknout hlavu, no to já nepřežiju. To je příliš mnoho. Dobrou noc, Kartuši. Tvůj pán přijde brzy za tebou. Co vás to jen napadlo, zamilovat se do tak mladého, kvetoucího děvčete? Můj bože, já jsem na nic zlého nepomyslel. Můj přítel Zachariáš mne k tomu tak říkajíc donutil. Je mě vás od srdce líto, ale jak říkám, den svatební bude také den pohřební. A to ne. Hned dojdu k příteli Zachariášovi a vyzradím mu krvavý úmysl Mařenky. A nejen to, měl byste se odříct a to žení docela nechat. No jo, ale co tomu řekne? Přítel Zachariáš bude se mnou vadit. Ať se vadí, snad vám na živobytí víc záleží, než na jeho přízni. No, to je pravda. Tentokrát mu nemohu po vůli býti. Ale, ach příteli, utne-li mi ten čertem posedlý milovník hlavu? Ale proč pak? Zřeknete-li se děvčete, nemá k vám žádné příčiny. A to je pravda. Vy jste učiněná moudrost. Dobře, ať si přítel Zachariáš dělá s Mařenkou, co chce, já se nebudu ženit. Hned půjdu k příteli Zachariášovi a řeknu mu, aby zasnoubil Mařenku s Pánem Bohem, třeba tomu čertem posedlému milovníkovi. Výborně, a teď ze všech stran na Zachariáše. To by v tom musel čert být, aby se nepoddal. Vyhledám ho a běloušemu skutek jeho uplatím. Všechno mu dám, ale Mařenku ne. Oklamal mne. A kdo oklamal mne, může oklamat i manželku svou. A já jsem si to děvče přeci k sobě nevzal proto, aby na mě jednou naříkal. Dobře, že jste doma, příteli Zachariáši. Mluvil jste již s Mařenkou? Nemluvil. Kdo se nechce ženit, nepotřebuje si žádného namlouvat. Cože, co to říkáte? Zkrátka, že z toho sňatku nebude nic. Nic? Nic. Mě potkaly mezi tím prapodivné věci. Není možná, abych si Mařenku vzal. Děláte si ze mne blázny, příteli Matyáši? Nedělám, příteli Zachariáši. Ženit se nebudu. Zanechte žertů, příteli Matyáši. Nežádal jste mě sám o Mařenčinu ruku a ještě nebyla 14 let stará. No, žádal, to je pravda. Ale dneska už to nemůže být. Příteli Matyáši, ale vy se musíte ženit. Kvůli vám jsem dnes tak říkajíc jinocha nevlídně odbyl a vy se chcete zdráhat? Ještě jednou po dobrém, Mařenku si musíte vžít. A kdo pak nemůže kýho čerta vnutit, abych se nolenc volenc u smrti ti dal? Ale kdo tu mluví o smrti? Ženit se máte? No a právě. Ožením-li se, budu synem smrti. To dá rozum, že na věky nebudete živ. Jednou musíme umřít všichni. Leďme ho po šetilce. Myslíš si, že 300 let musí být živ, kdo se ožení? 300 let ne, ale hned druhý nebo třetí den po zasnoubení taky nechci ležeti vzhůru bradou. Jste blázen, Matyáši. Nejsem, příteli Zachariáši. Co vím, to vím. Pro Bůh vás sousede, co si mám dnes o vás myslit? Myslete si, co chcete. Ženit se nebudu. Pána Boha, vy jste pozbyl rozum. Nepozbyl. Nabil jsem rozumu. Abyste se čím dřív, tím líp mezi blázny zavřídal. Ještě jednou, Matyáši, mějte se k tomu sňatku. Budete-li se zdráhat, obžaluji vás. Že mne budete žalovat, příteli Zachariáši. Žalovat, soudit se s vámi budu. Tu přináším, jak mi bylo rozkázáno, A kdyby mě to celé báseň panství mělo smutnou stát. hrdinskou, kterak šlechetný a slobodný pán, To tě bych byl. pan Zachariáš zhoupal To tě bych byl první
První na světě mezek, Najednou který se do ženění přinutiti dal. Ale jděte mi do peka horoučího se syslem! Sisel! Rovnou cestou právníku, Matyáši, běžím a to se na to podívám, vemete-li si Mařenku nebo ne. A kdybyste první den měl umřít. A já se vás nebojím, příteli Zachariáši. Nebojím se. A nerozumím. Tu přináším. Elégi přežalostnou na hrobce Kartušově. Je stolika půl třetího, archu dlouhá, ale rázná. Dejte pokoj A se žalostí. Já radostí plesám. Já právě z osidel smrti uniknul. Co? Jak? To jest má odplata? Bez citů, nevděčné Čechy, nehodná, nevěrná mateřská zem. Léte jen přes lesy, vrchy a hory, hledej si básníka, jako já jsem. Basta, jsme na místě. Že jsem vašeho důstojníka služebník, to vidíte? To vidíme. Vedu vás toliko k žertu. Podaří-li se, udělá vám pán můj dobrý a tučný večer. A teď pozor, Zachariáš se valí. Dejte se do toho schutí a myslete na večeři. Začněte zrovna z kraje. Jášku, pánové, co to tu děláte? Což jste, pane slepý, kope se. No to vidím, ale zde se nemá kopat. To musíme lépe vědět my. Všech všudy víru? Jakým právem, člověče? No na to se musíte země pána zeptat. A víte-li, komu panství toto náleží? Zachariáši z Humpolce. Tak tedy přestaňte, Zachariáš Humpolce jsem já. Oho, těší mne, že máme tu čest. Ale mě to netěší. Pro Bůh vás, kdo vám napískal, abyste... Přestaňte rejpat a jděte do všech čertů. Nedělejte nám tu povyky, pane, a račte jít svou cestou. A vy kopejte, tento pohorek musí být ještě dnes rozebrán. Který čert vám to napískal, abyste se do mých skal dobývali? Domníváme se, že tady narazíme na stříbrnou rudu. Tak, vy se domníváte? Vy to nevíte dozajista? Inu, kdo pak může cejtit? Kopete nadarmo. V celých mých skalách není ani za 20 stříbra. Může být. A to je snad vidět hned z kraje. Ano, možná, ale my budeme kopat dál. A to mi celé skály rozrejdíte? Bude-li to zapotřebí. A já mám potom na spořeništi truchly? Nenajdete-li nic? No, necháme rozhraváno a půjdeme jinam. A tehdy já budu na tom zbořeništi truchly? Což pak bez skály nemůžete být. No to nemohu. No tak si kupte jinou, anebo mějte strpení, až vám vyroste nová. Strpení? To bych mohl 300 let čekat. Na to vám dozajista 300 let stačit nebude. Již asi 5 století se skály jaksi rodit nechtějí. Pro Bůha, a co to ty chlapy mají za motiky? Teď na každou ránu odlítne půlcentníře skály. To ještě nic není. Zítra přineseme několik sotků prachu a budeme celými skály do povětří házet. To je čertův člověk. Pane důstojníku, je-li to možná, obraťte někam jinam svůj lid. A svým nadřízením namluvte, nebo je-li v mých skalách. Stříbro nikdo neví, ale v mé kapse se dozajista nachází. Cože? Vy myslíte, že o své vůli jednám a mohu se obrátit kam a kdy chci? No, vždyť jste moudrý muž. Pijte každý večer o sklenici víc a svým nadřízeným namluvte, že v mých skalách ničeho není. Cože?
Vy mne přemlouváte k nevěrnosti a zradě? Hrom! Ďábel a peklo! Víte, co by z toho mohlo vzejít? Doví-li se to pan vrchník? No, vrchník přec není vševědoucí. Navíc, nechtěl jsem nic zlého. Chtěl jsem jen ve vší pokoře poprositi, zda byste mi poraditi ráčil, kam se mám obrátiti, bych zkáze této svého panství předešel. Inu, můžete to zkusit. Třeba to nějak zprostředkuje. Pan vrchník. A nerač to mi za zle, jak se jmenuje váš pan vrchník? Karel z Birkensteinu. Jakže? Ale toho přeci já dobře znám. Tím líp. Zrovna jsem na cestě k němu, najdu-li ho doma. Najdete ho u vás v zámku. Pravil nám, když před chvílí odcházel, abychom ho hledali u vás na zámku, kdyby se něco dělo. To ti se na místě vrátím. Pro mne za mne? Jen mnohovážený pane důstojníku, kdyby si váš lid chtěl trochu odpočinout, jen co se s vrchníkem vrátím. To nemůže být. Dokud vrchník sám neodvolá, nesmí se ani motika zastavit. Pospěšte si a hleďte si to u něho vyprositi. Bude-li vám to co platné. My se odstěhujeme tak rychle, jak jen jsme sem přišli. To já poběžím přes všechny záhony a ploty, však tato dobromyslná rada si přeci jen žádá odměny. No berte, jen berte. A nepopohánějte příliš svůj lid. Za 1/4 hodiny jsem tu zpět. Přestaňte! Kdo se bude hmožnit, když nám pan Zachariáš přináší stříbro lité i bité? Ať je živanec svědatost? Rozejděte se a o dobrou večeři se postarám já. A teď zaběhnu pro Žižkův meč. Je-li možná, že jsi do našeho zámku vstoupit ti mohl? Bez pochyby tak náně nařídil ujec. Věz, Karle, že ujec můj je dobrý, ale divný. A nejdivnější včera a dnes. Ale vše je na dobré cestě. Jak to? Raduj se, můj ženich ode mě dobrovolně upustil. Marie, neklame mne snad sluch? Upustil. Bůh sám radši vědět, co ho pohnulo k tomu, ale o mě nechce ani slyšet. Čím více bude nenávidět tebe, tím více ho budu mít rád. Ha, tady je. Drahý pane z Humpolce, jistě se divíte mé přítomnosti. Avšak na nejdýl za týden se mám vydati na cestu do Uher. Jistě to mě těší. No ale mě to netěší. I přišel jsem proto odprositi vás. A za druhé, rozloučit se s vaším zámkem, na kterém zanechám svého srdce nejskvělejší poklad. Toho nebe nedopust. Neračte mi to mi zazne, pane vrchníku. Nevím, kde mi dnes hlava stojí. Odpusťte mi mou včerejší nevděčnost a zachovejte mi dnes podruhé život. Cože, mluvíte se mnou? No. Já nejsem žádný vrchník. Kdybyste se celého pokolení lidského vrchník mohl jmenovat. Buďte milosrdný. Co je vám? Mluvte. No. Pane z Birkensteinu, považte mou hrůzu, mé leknutí. Chvátám do Kutné Hory. Koupil jsem nedávno pěkného, ale opravdu pěkného bělouše. I myslel jsem, že bych vám mohl lepší službu vykonat. Jak? Můj dobrý ujče. No a vypravil jsem se z toho důvodu za vámi. Ale považte mé leknutí, jak jsem s sebou trhl. Když jsem dorazil na konec áleje a vidím, jak tam důstojník jeden z Kovkopy rozhrabuje mého panství pahorky a skály. Co? Kde? No je to vidět ze silnice. Na 300 let jsem cizinci jezdí skály mé obdivovat. A jak to teď bez nich bude vypadat? To bude zas další Janův kousek. Kdyby to alespoň nebylo teď, dokud jsem ještě živ. No považte, pane důstojníku, jak dlouho mě ještě může zem nosit? Pár let a... Ustaňte. Muselo dojít k nedorozumění. Já jsem o tom ničeho nevěděl. A dokud budu tady, nesmí žádný ani hrstku mechu setřít z pahorku vašich. Mařenko, mi stuhla krev v žilách, podej mi židličku. Mařenko, jen
nechodí na mé panství motyky cizé. Raději, ať mi pokladnici rozrabou, ať ní nezůstane ani groš. Pana z Birkensteinu mi sem poslal Bůh. Kdybych se na hlavu postavil, nenajdu ani 10 takových. Ba ani 5. Dobrá, Mařenko, ani 5. Upřímnost jeho... Je tak veliká, že činí dobře i těm, kteří ji opovrhují. Až na tu včerejší lež. No ale naprav ho Bůh. Za to upřímnost srdce jeho a... Je tak veliká, že činí dobře i těm, kteří ji opovrhují. Kdybych jenom věděl, čím nebo jak se mu můžu odměnit. Já neznám nic našího. Jak, tak mluv. Mou rukou. Ah. Ojče můj, neoddělujte od srdce pravici. Srdce je dávno již Karlovo. Staň. Což nevíš, že jsem tě již dávno rukou dání Matyáši přislíbil. Vždyť jste sám povídal, že mě nechce. Ale on tě musí chtít, podívám se na ní. Do jakého bych se já u Boha dostala stavu, kdybyste mě někomu přes moc nutil? A kdybych i slovo od Matyáše zpátky vzal, Karla si nemůžeš a nesmíš vzít. Proč, můj ujče? Protože to je lhář. Co to má být? Ač vaše nevděčnost bolestně píchá, ač v srdci, hrudi srdce žalostně vzliká. Prosím vás, nechte si ty verše na jindy a odpovídejte krátce. Co jste mi přinesl? Čeho si nezasluhujete? Proč zanevíráte na Karla z Birkensteinu? Dozvěděl jsem se, že ne toliko mne, ale i 100 dalších dobrodinců odbejváte. Jak se opovažujete? Čím právem? Proč zanevíráte na Karla z Birkensteinu? Proč? Do toho vám nic není. Může on za to, že se do zámku vloudili zlí lidé? Cože? Může on za to, že se loupežníkům zachtělo právě Žižkovi rukavice? Co to má znamenat, ujče? Mařenko, já nevím, ten člověk asi zbláznil. Kdybyste se mu nevyhýbal, dveře a uši před ním nezavíral, byl by vám rukavici vaši nahradil na 100 000krát. Hle, sem popatřte. Nevidíte moji tvář, obestřenou jakousi přejasnou září. Proboh, ujče, on třeští. Člověče, co chceš s tou ocelí? Kterak ho zlé svědomí šlohá. Kdybyste si rukavice Žižkovi žil. Co? Mařenko! Však neodpustíte tomu, kdo vaše zahraňuje ruku. Je sklály a ošklivosti hodno. Mařenko, co tím chce říct? Já mu nerozumím, běž pro Prokopa, zavolej nánu, dělej něco! Co jest Žižkova rukavice proti Žižkovu meči? Co jest proti Péru Inkou? Tepneš, člověče! Hle, aby vám rukavici vaši nahradil, zasílá vám Karel z Birkensteina tento meč, který Žižka po svém boku po mnoho let nosil. Jakže? Pane básníku, tento meč? Ano, náležel Žižkovi ztrac. A náleží nyní? Karlu z Birkensteinu. A mě jej posílá? Ano vám, na důkaz přísně. Byl tě jednou rytíř pohanský, kterému v boji žádný neodolal. Až Žižka náš ho napíchl na tento meč. Právě na tento meč. A 3/4 léta po Čechách nosil na ukázku. Ach ano, tento meč! Tu vidím ještě zaschlou pohanskou krev. Ten mužný jílec, který Žižka ve své rekovné pravici svíral ale tu je něco napsáno. To je divné písmo, pojďte sem. No staročeské, služ Bohu, vlasti a země pánu. Žižkův meč, můj, Mařenko, básníku, já se snad radostí zblázním. Rukavice Žižkova, ta je 1000krát, co 1000krát, tolikráte, pro co lidská řeč ani počtu nemá. To je člověk, ten z Birkensteinu Karel, to je seraf, cherub, to je archaniel. Avšak po tolikou podmínkou. Jakou, mluvte, chceme velké panství? Hned zítra se mu vystěhuju. Nikoli věk, pouze ruku mu máte dáti. Pani tento stvořil, přemilé. No,
ať si ji vezme. Matyáš ji bez toho nechce. Mařenko, Karlova budíš ještě dnes. O můj dobrý ujče! No, já. Žižkův meča je můj. No, postříbřit si ho dám a do bavlnky ho zaobalím. Až mě k hrobu ponesou, tak mi ho musí z rakví jak praporec nést. Shledal jsem sice, pane z Humpolce, že kopáno bylo, ale nenašel jsem ani človíčka přitom. Pane důstojníku, co vy jste za člověka? Moji lidé budou muset ten den slavit, když jste do mého zámku přišel. Prosím vás. Vy jste mi tolik radosti způsobil, že si můžete žádat pravici mou a hned zítra si ji dám utnout. Prozatím ale, protože vím, jak vám na tom záleží, přijměte pravici tuto. Jak? Je-li možná? No bodej. Marie. Tvá jsem, Karle, vůli a vědomí mého drahého ujce. To si ale vyprošuji. Ještě zítra se svatební óda v Kutné Hoře musí tlačit. Ha, tlačte, pane básníku, tlačte všechny své reky. Já budu tlačit svůj meč. Jen mi tu radost ještě udělejte, pane synu, a řekněte mi, jak k tomu meči předkové vaši přišli? K jakému meči? No k tomuto. A co je to za meč? No před Žižkův meč. Žižka sám na něm nosil napíchnutého rytíře. A kdo to povídal? No, je to meč po Žižkovi. No, může být. Může být? Což to nevíte dozajista? Já? Jak pak bych to mohl vědět? No, kdo pak jiný? Vždyť je před od vás. Ode mne? No, ale já je vidím jak živ ponejprv. Od koho je ten meč? Od Karla z Birkensteinu. No, Karel z Birkensteinu jsem já. To tak pak je od vás. No to je lež. Dostal jsi jej ode mne? No, od vás ne, ale od vašeho sloužícího. Ha! Opět podvod. Pane z Humpolce, byl jste opět oklamán a sice bez vůle a vědomí mého. Probůh, co se tu dnes děje? Lidé, co to se mnou dnes děláte? Ve mně zůstala krev stát? Jemnost, pane, honem do Kutné Hory. Přijel právě vrchník. Okamžik ještě tu něco vyřídím. Pojď blíž. Kdo poroučel pahorky a skály na tomto statku rozhrabovat? Já nevím. Ven s pravdou. Udělali jsem to, bylo to toliko ku prospěchu vám. K neprospěchu mě. Neboť poškozuješ mé dobré jméno. Zítra se navrátíš k pluku, od kterého jsem si tě vyžádal. Kdo má vlastní vůli, nehodí se do služby ke mně. Jemnost, pane, odpusťte mi. Znáš tuto ocel? Znám. Pravdu mluv, kde jsi ji vzal? Koupil jsem ji od Žida. Jasně! Ničemu! Pane z Humpolce, co se vás týče, dejte ho potrestat, jak chcete. Já vám budu nápomocen. U všech všudy vlků, to by byla odměna. Je to meč po Žižkovi? Může být? Zapich s ním, pohanskýho rytíře. No to já nevím. Kdybych tě včera byl dal vypráskat, dobře bych udělal. Jak mu říkaj, co si ne? Jan Zaškrtil. Skutku příhodné jméno pro zločince. V mé hře se zločinec bude jmenovat Zaškrtil. Budeš ti to trestem a ponaučením. Vy si mě pokřtěte, jak chcete, ale můj pán! Jdi mi z očí! Pane z Birkensteinu, odpusťte mi. Co? Já jsem vás měl za lháře. A vy jste přitom živoucí upřímnost a pravda. Proto také, ať je meč po Žižkovi nebo ne, co jsem slíbil, to také vyplním. Mařenka, budiš vaši. Musím se vám však ještě přiznat, drahý pane z Humpolce. Co máte ještě? No, že nikoliv schovanku vaši od včerejška, ale již několik let miluji. Ale také za Čecha jsem se vydával. Ale pomněte, pane, pomněte, já jsem přeci Němec. A ty vy nenávidíte, jak mi Marie psala. A co? Arci Birkensteinu. To mě mohlo dávno napadnout, že jste se nadarmo nepřekřtil. O, nevolejte již, drahý ujče, úmysl svůj naspět. Teď víte všechno. Příčina, pro kterou nenávidíte Němce, je tak... Ta je natolik dětinská, že bych se měl stydět, není-liž pravda. A také bych tak již byl dávno učinil, kdyby mi Archaniel takové muže dávno přivedl, byl bych tak učinil.
proto také ale, že vím a cítím, co jste mi dnes dobrého udělal. Přiveďte mi všechny krajiny své, já se s nimi usmířím. Jak? Bože dobrý. To je dobře. Celý svět, ať je jeden spolek. A vy, básníku, na oslavu této chvíle vyskočte na Šemíka a napište mi zasloužilou chválu sousedů našich. Jemnost, pane Zumpolce, já jsem také Němec. Odpusťte mi též. Nikdy! Proč mi dal rozrejdit skálu, ha? Proč mi vydával židovo zboží za Žižkův meč? No, protože jsem věděl, jak nerad se o jeho rukavici přišel. No, protože jsem pánovi ke slečince do pomoci chtěl. No, všade se najde koukol mezi pšenicí. Pane synu, odpuste mu také. No, tak dlouho, dokud bude toliko dělat, co mu já budu poroučet. Ať netruchlí žádný na světě v den, který mi Marii dal. Teď i já se beze zbytku radovati Bohu. Ne, sňatky nebetvoří, zem jich nerozboří. Všem vám děkujeme, že jste přišli na tohle krásné místo. Chtěl bych moc poděkovat Pavlovi Vrbíkovi, že tuhletu hru oprášil a že ji pro současný ochotníky a velká divadla přepracoval tak, že je vůbec hratelná. Ano, prosím, potlesk. Děkujeme všem našim tady sousedům, kamarádům a rodinným příslušníkům, že nás v tom podpořili. Nebylo to jednoduché to se cvičit. A nyní se podívejme, kdo to pro vás sehrál. Tak já poprosím Bohuslava Suchomíra Libozvuka Ládoně, básníka. Lenka Špičáková. Nána služebná na zámku Humpoleckém a virtuózní houslový doprovod Jakub Janský. Marie Schovanka Zachariáše z Humpolce miluje Karla. Dominika Surovcová. Jan sloužící Tonda Drdácký. Karel z Birkensteinu, kovkopecký důstojník, miluje Marii. Ondřejka Jánská. A v hlavní roli Zachariáše z Humpolce si o cenu Thálie řekl Václav Čermák z Opatřilky. A v jiné hlavní roli můj kolega Aleš. Matyáš. Matyáš, ale Aleš.